Jsme loutky bez nití, já i všech 15 druhů. Ahoj, my jsme Totální nasazení. A my vás zveme na Basin Firefest, který se koná ve Spáleném Poříčí 29. června až 2. července na tradičním místě. No a my tam hrajeme taky, tak se doufám tam uvidíme. Čau. Čau, čau. Čau. Jsme loutky bez nití, já i všech 15 druhů. Ahoj, my jsme Totální nasazení. A my vás zveme na Basin Firefest, který se koná ve Spáleném Poříčí 29. června až 2. července na tradičním místě. No a my tam hrajeme taky, tak se doufám tam uvidíme. Čau. Čau, čau. Čau.